Dobrý den, v tomto videu se podíváme na jev, kterému se v latinských mluvnicích říká vazba jmen místních. Co to znamená? Je to gramatika, která se týká názvů měst, jako Řím, Atény, Kartágo, a také názvů ostrovů, především malých ostrovů, na nichž je jedno velké město. A chceme-li vyjádřit směr do města nebo z města, případně polohu ve městě nebo na ostrově, potom nepoužíváme jako v češtině předložky, nýbrž používáme speciální vazby, speciální pády, kterými tyto vztahy vyjádříme. Podívejme se na příkladové věty. Vení Rómam, přišel jsem do Říma, sum Rómaj, jsem v Římě, profikíska Rómá, Vydám se pryč z Říma. Wení Aténás. Přišel jsem do Atén. Sum Aténís. Jsem v Aténách. Profikískar Aténís. Vydám se pryč z Atén. Abstrahujme si teď pravidla z těchto věd, která vypadají následovně. Pokud substantivum patří k první nebo druhé deklinaci a je zároveň v singuláru, Potom platí, že polohu vyjádříme genitivem, tedy sum rómaj, jsem v Římě. Směr vyjádříme akuzativem, směr do, veni rómam, čili přišel jsem do Říma, a směr pryč vyjádříme ablativem, profikíska roma. Vydám se pryč z Říma. Pokud substantivum náleží ke třetí deklinaci nebo se jedná o substantivum pomnožné, jako je to u těch Aten, platí, že směr do je také akuzativ, směr z je ablativ, ale poloha se vyjádří ablativem. Sum Atenis, jsem v Aténách. Podívejme se na cvičení. Zde máme mapu Itálie se sedmi městy, Patavium, to je rodiště Tita Livia, je to druhá deklinace, neutrum singular. Walsiny a wejí, to jsou také substantiva druhé deklinace, ovšem maskulína a jsou to substantiva pomnožná. Roma a Kapua to je jako femina, Brundisium je jako patavium a Syrakusai to je první deklinace pomnožné jako Atenaj. Zde máme 18 příkladů, které si postupně projdeme. Rómaj to je genitiv v Římě, Kapuam akuzativ dokapuje, Pataví. genitiv v pataviu. Roma, ablativ z Říma. Brundisio, ablativ z Brundisia. Volsinis, ablativ, ale protože je to pomnožné, tak to může být jak z volziní, tak také ve Volziných. Volsinios, akuzativ, dovol si Kapuaj, genitiv, tedy v kapuji. Syrákusas, akuzativ, tedy do syrakus. Brundisí, genitiv v brundisiu. Brundisium, akuzativ do brundisia. Vejís, to je podobné jako v šestém případě, tedy je to pomnožné, takže ve vejích nebo zvejí. Třináctka, Ways Brundisium. Tady už máme nějaký minimální kontext. Brundisium je akuzativ, tedy do Brundisia, a proto víme, že Ways nebude ve vejích do Brundisia, nýbrž z vejí do Brundisia. Podobně ve čtrnáctce a 15. Patavio Romam, z Patavia do Říma, Capua Vejos, z Capui do vejí, Syrakusis to je podobné jako šestka a dvanáctka, tedy v Syrákusách nebo ze Syrákus, Romam, akuzativ do Říma a Patavium, akuzativ do Patavia. Podobně tato vazba funguje také u tří substantiv, která jsou obecná. Rus ruris neutrum venkov, humus humi femininum země a domus domus femininum dům. Chceme-li tedy říci na venkově, tak protože je to rus ruris, tedy třetí deklinace, tak použijeme ablativ. Rúre. Chceme říct na venkov, použijeme akuzativ, který je u neuter schodný s nominativem, tedy rus. A chceme říct z venkova, tak opět ablativ rure. Na zemi se řekne humí, na zem se řekne humum a odkud ze země je humo. Substantivum domus to v latině kolísá mezi čtvrtou deklinací a částečně také druhou deklinací. Některé pády má podle druhé deklinace. A proto se bude chovat jako substantivum první nebo druhé deklinace. Tedy kde doma se řekne domí, kam domů se řekne domům a odkud z domu, z domova se řekne buď to domo, což je běžnější, anebo vzácněji domů. To domo je podle druhé deklinace, domů je podle čtvrté deklinace. Procvičme si nyní tuto gramatiku na skutečných latinských větách, zde jich máme 8, dole slovíčka jako nápověda a jako vždy doporučuji video si zastavit, pokusit se o vlastní překlad a ten si teprve následně s videem zkontrolovat. Věta první. Lucius Saufius, studio ductus philosophiae, Atenis abitabat. Lucius Saufeius, to je vlastní jméno, podmět, Habitábat, Bydlel, Aténis, Ablativ, a může to být buď to směrem z Atén nebo v Aténách, takže tady dává lepší smysl v Aténách. Ductus studio philosophiae, ductus je participium perfecta passiva od slovesa duco, tedy veden studiem filozofie nebo veden zájmem o filozofii. Lucius Sophius, veden zájmem o filozofii, bydlel v Aténách. Věta druhá, to vlastně je jenom část souvětí, je to jenom vedlejší věta, Romání postquam kartáginem venerunt a tak dále. Et cetera. Postquam, poté co, Romání rund, to je perfektum, tedy poté co Římané přišli Kartáginem do Kartága. Třetí věta, Alexandriai nives non cadunt. Nives non cadunt, to znamená doslova sněhy nepadají. Do češtiny to musíme asi přeložit v singuláru. Sníh nepadá. A teď máme Alexandriaj, což je genitiv od Alexandria, tedy v egyptské Alexandrii sníh nepadá, protože je to v Egyptě. Čtvrtá věta. Atticus Athenase contulit. Atikus je vlastní jméno, a je to podmět. Se kontulit, to je od slovesa me confero. uchyluji se, a je to perfektum tedy. Atikus se uchýlil, Atenas kam do Aten. Věta pátá, Balbus natus est gadibus. Balbus je vlastní jméno, Natus est, to je dohromady perfektum, deponentního slovesa náskor, náský natus sum, narodil se, balbus se narodil, a gádibus je ablativ, a bude to tedy kde? V gádách, pokud to dobře skloňuji. Gádes, dnešní kádis, je město na jihu Španělska. Čili balbus se narodil v gádách. Šestá věta, mýlité s domům revertuntur. Vojáci, Revertuntur, to je sloveso revertor, revertí, revertí, které se v prezentním systému chová jako deponentní a v perfektním jako běžné sloveso. Tedy je to vojáci se vracejí, revertuntur, a kam akuzativ, domům. Vojáci se vracejí domů. Věta sedmá. Quotiens, to je pater eus domusua ejekit. Tak quotiens, to je zvolací vlastně jako anglické how many times tedy kolikrát jen uh, te ejekit pater eus kolikrát tě akuzativ pater eus jeho otec ejekit vyhodil domů sua tady máme ablativ s tou méně typickou koncovkou domů, častější je domo, čili kolikrát tě jeho otec vyhodil ze svého domu a poslední věta z plauta Abi růz, neboli odejdi a směrem kam na venkov. Aby je imperativ. Na závěr dnešního videa ještě jedno cvičení. Budeme doplňovat tvary do typizovaných vět, které jsme viděli už na začátku. Wheny, toto to, přišel jsem někam, sum, to, to, jsem někde a profikýskar, to, toto vyrazím od někud pryč. Doplňovat budeme substantiva, která máme v levém sloupečku, Alexandria, město v Egyptě, Rodus, řecký ostrov Rodos, Sulmo, to je rodiště Ovidiovo, je to třetí deklinace, Troja, netřeba komentovat, a Růst, to je jedno z těch obecných jmen vedle Domus a Humus, která se chovají stejně jako ta vlastní jména označující města a ostrovy. Pro připomenutí nahoře ještě tabulka. Budeme doplňovat po sloupečcích. Tak, přišel jsem do nebo na, vyjádříme vždy akuzativem. Bude to tedy Wéný Alexandriam, Wený Rodum, Wéný Sulmonem, Wený Trojam a Wený Rus. Druhý sloupeček. Jsem někde u jmén první a druhé deklinace v singuláru, to bude genitiv a u všech ostatních, tedy u Sulmo a Rus, to bude ablativ, tedy Sum Alexandriai, sum rodí, sum sumone, sum trojaj a sum rúre. A konečně poslední sloupeček, vyrazím od někud, to bude ve všech případech ablativ. Tedy profikiskar Alexandria, profikýskar Rodo, profikiskar Sulmone, profikiskar Troja a profikiskar Rúre. To je pro dnešek všechno, děkuji vám za pozornost a budu se těšit na shledanou u dalšího videa.